vás opět u dalšího dílu Star Wars The Old Republic. No a minule jsme teda dokončili poslední klasový příběh, takže jak vidíte, mám už tady 8 z 8 a mám legendární status. To ovšem ještě neznamená, že tahle série končí, protože ještě tady máme nějaký ten úkol na Illumu. Po případě prvně ještě možná na Corelli, což jsem minule zjistil za Trooperku, ale uvidíme, jestli je to i za Sith Warriora, což bude asi pravděpodobně to samý. No ale ještě než se někam vydáme, tak mám tady nějaký věci od těch teaserových poskoků, takže jasný. Takže falešný hlas byl utišen, Darth Baras je prostě v prdeli, kongratulují nám a Takže zkrátka zůstáváme hněvem nebo ochráncem císařovy vůle. A oni nás znova kontaktují, když přijde správný čas. Dobře, tady máme nějaký ten dárek od nich. Císařová absence. Jediové pokusili zabít císaře. A místo toho skoro zabili pravý císařův hlas. Takže teďka vlastně odpočívá a získává sílu ten císař. Za chvíli na to, že nás zavolají, aby jsme zničili ty útočníky, co šli na toho císaře. Ano, zase nás kontaktují, jasný. A unleashing the wrath. Vlastně léčení císaře pokračuje a jeho hněv, což jsme my samozřejmě, je potřeba víc než kdy jindy. Takže máme zase utišit nějaký povídačky, ježkový zraky. Mám zničit nepřátele v císařově jménu a potom se všichni pokloní jejich mistrovi. No vlastně. Takže jo, jenom hodl straček. Mám nějaký itemy, co mi pošlali. Tak. A je na čase vyrazit teda na Imperial Fleet. A uvidíme, co se bude dát dělat. Já jsem zvědavý, jestli tady taky bude vlastně něco s tou Corellí, že se to ještě vrátíme. Já bych řekl, že jo, že to bude prostě u všech klas stejný. Jenom se zvědavý, co to je, doufám, že to nebude nějaký PvPčko nebo něco, prostě doufám, že to bude nová část příběhu. Jenom se tady udělám menší odskočení stranou. Potřebuju najít jednoho takového šmata, kterýho potřebuju s ním pokecat na achievement. Tak. Povedlo se? Jo, Fleet Cantina, paráda. To bychom měli, tudíž to je někde tamhletím směrem. Jinak mám samozřejmě nový oblek, co jste si určitě už všimli. A svýho starýho mounta. Bude ono, že jo.
Come on! What's going on? Evacuation, my lord. 81st Infantry Battalion just off Corellia. The war in the Core Worlds is over. We're pulling out. Hmm. Takže samozřejmě prohráváme Corellii. An Imperial soldier does not abandon the battlefront. My lord! Who gave the order to retreat? It was General Konya. That's enough. Check your feet, get back to work. Battalion Commander Marici. Sorry you heard the news like that after what you did on the front. With the problems in Hut Space and Denova, supply lines are stretched thin. There's no way to sustain the core offensive. But General Konya has a message for you. Hmm. Takže nějaký generál pro nás má určitou informaci. Zkrátka, vy se stahují z té Corellie, kdo k tomu dal příkaz. Tady to se tady řešilo. What does the general have to say? We're not abandoning Corellia without one last victory. General Konya stayed behind with a task force for a suicide mission. If you or your forces can lend assistance, she asks that you come quickly, before your work on Corellia is undone. Hmm, takže prej neodejdou z Corellie před posledním útokem. To je docela zvědavý. Let's see what the woman who lost the war has to offer. Yes, of course. No jasně, taky na Corellii. K tomuhle se vrátíme potom, takže já to zkusím dorazit, nebo udělám je to tak, že já bych tady někde měl mít výtah ke svý lodi, protože já jsem nakonec skončil poslední epizodu za Sith Warriora na Korybanu. Tudíž jsem ještě nepromluvil s kompanionama, což určitě ještě tady je možnost. Jinak já se tady ještě změním mírně nastavení. Trošku tady zvýším ten zvuk nějakým způsobem. Že ono je to přece hodně potichu. Takže aby to nebylo úplně neslyšitelný. No a uvidíme, co se bude dát dělat, no. To zřejmě, jak to bude vypadat na té Corellii, protože... Nevím. Just finished cleaning the fuel injectors to the sublight drive. No. Takže první je vet. Just so you know, I'm here for the long term. Through apprentices trying to kill you and all the rest of the crazy. I'll be here. Mhm, takže tady zůstane prostě nadlouho i přesto, že jsou tady všichni blázniví, co se mě snaží zabít. It is good to have you by my side, Vet. It always has been. You too, O sweetest of Sith Lords. You too. Takže bylo dobrý mít vždy po boku a ona říkala, že taky bylo fajn, že jsme byli po jejím boku. My nejslačí, že sithských lordů. Jak to tady Brunmark? Takže zkrátka oni ho odmítají ty ostatní talzové, ale že už našel vlastně, že patří k nám. Že toho hodně od nás poznal. Your respect is well placed, Brunmark. Tak, to bychom měli. S náma nechce mluvit Pierce? Zvláštní toto, zvláštní. Master, I am aware of no doubt nor insecurity within me. My clarity has never been more pronounced. I've grown to respect your tempered and patient approach to our goals. Someday, I know you will take the Empire in a new direction and bring lasting peace. Takže obdivuje, že jsme dosáhli všeho možného.
a jakým způsobem přistupujeme k našim cílům, a že dlouhodle budeme vládnout impériu a bude tu mír. You are and will be an integral part of my future plans. I'm proud to help you in your pursuits. I'm convinced we will make a great mark on this galaxy. However I can serve and whatever I can do to impart my gifts on your future offspring and followers, you can count on me. Takže samozřejmě jsem řekl, že ona bude taky součástí. You will be a valuable contributor, I'm sure. Your confidence is not misplaced. Tak, to bychom měli. Ty fakt nic nechceš, jo, Parchante? As you command, my lord. Jinak mám novej krystal v lightsaberu, žlutej, aby seděl trošičku k tady tomu armoru. A co pak chce náš malavaj Quinn? My lord, after all we've been through, the good and the bad, I am dedicated 100% to you and your legacy. It goes without saying that I will impart whatever skills and knowledge I can on your future disciples. So don't say it. It is your job, after all. Right. But for me, it's more than a job. It is a pleasure and an honor. I'll take no more of your time. Takže je to jeho čest a jeho potěšení, aby nám nadále sloužil. A už nikdy se proti nám neobrátí a tak dále a tak dále. Co vůbec počkat? Co máme tady? Chapter 1, jasný, Fallen Empire, to už jsem natáčel. Tady té raj jsou do Hat Cartel. Oricon a Shadow of Revan, jasný. To si dáme až někdy jindy. Oricon to jsou daily mise. To asi nebudu ani zkoušet. A já mám takovou obavu, že tohle to bude přesně to samý. Poněvadž pokud já si vzpomínám, tak někde už jsem viděl Black Hole. A myslím si, že to bude... Že to bude právě, že taky daily oblast. Tak ono to jako nějaký příběh má, ale je to takový vážný, řekněme. Má to příběh začátku a pak to furt opakujete kolem dokola. Každopádně splnil bych teda ten Ilum za ty obě dvě postavy. Pak ten Rise of the Hat Cartel a Shadow of Revan bych natáčel za někoho jiného, ať si třeba vyzkoušíme nějaký nový klasy nebo něco. Takže pravděpodobně bych to udal za svého Imperial Agenta, protože to je sniper, je to zkrátka jiná klása, trošičku jiný gameplay, zároveň je full dark side a zároveň ještě ke všemu je to Katar, což je vlastně rasa, za kterou jsem tady nenatáčel samozřejmě, že tady jsem natáčel furt jenom za lidi, anebo za bračku. No a uvidíme, co dál, no. Možná, že druhýho, jakoby za republiku, možná použiju, já nevím, taky někoho vyberu asi. Tady někdy by měla být teda loď, která nás tam dopraví. Popravdě zvědavý, co to bude zač. Beru si sebou tady Dart Hexy, ta tí taky občas provětrám. Sice ona nemá žádný reakce, no jasný, Black Hole Daily, OK. Uvidíme, jestli to má nějaký smysl. Já jsem to nehrál, takže bude to minimálně zajímavý, ale jestli to mám dělat, jestli to není ztráta času. No i když na druhou stranu ukážu zase něco unikátního. Já bych to asi udělal tak, že za tuhle postavu ukážu tu Corelli a za bytel pak udělám... Tady máme nějaký... Co pak tady máme? Jaký ten quest rovnou, že jo? Asset liquidation. No asi, takže hnedka dostaneme nějaký quest tady navíc. Každopádně se chtěl říct, že za tu zabitel bych mohl udělat... Oricon. Aby to bylo trošičku jinačí. I když ono to bude jakoby jiný asi za obě dvě strany. Tak bude jinačí příběh. Uvidíme vůbec, jak to bude vypadat.
She's here. General, you ordered the Empire's withdrawal from Corellia? That's right. You must be the Emperor's wrath. And since I'm not dead yet, I suppose I owe you an explanation. General Adele Konya, formerly of the Corellian Cabinet and commander of Horizon Outpost. We may be withdrawing, but we can still be victorious. How did a former cabinet member become an Imperial General? I thought the Empire would be good for my planet, and when General Hesker was reassigned, Darth Maar needed someone in place. Lucky me. We're stationed on the edge of the Black Hole, an industrial site used to store and process hypermatter. Volatile, toxic, and key to light-speed travel. We've sacked and burned almost everything on Corellia. Without the Black Hole, Corellian fleets will go without fuel and the planet will be isolated. Takže pokud zničíme tady ten Black Hole, tak vlastně Koreliani nebudou mít tady pro lodě nebo jakýkoliv jednotky na Koreli, nebudou tady mít palivo a nebudou moct vlastně pryč a budou tu izolovaný. Jinak ona je bývalá Korelianka a přidala se k Impériu. Straightforward enough. Why do you need me? Our problem is Counselor Torvix. The most corrupt man in the Corellian cabinet recruited a criminal army for the Empire when the invasion started. Torvix and his allies used Imperial equipment and weaponry to take control of the Black Hole. Now he refuses to give up what power he has. Takže nějaký Torvix měl získat armádu nějakých kriminálníků, aby získal právě tady ten Black Hole sektor. Ale teďka ho odmítá odevzdat a má vlastně výzbroj Impéria a tak dále. If we're going to ruin Torvix and obtain the hypermatter, I need to know everything. Torvix's men are mostly pirates and exchange gangsters using our tech. We've got limited resources and we're surrounded by the Republic. Most of our troops are already gone. I've retained a few specialists, but we won't get out alive. You can help us die martyrs instead of failures. You failed to hold Corellia. Whether you live or die now isn't my concern. Nor mine. We agree on that much. My people are at your command. For the Empire. Takže to bychom měli, no. A od té doby pravděpodobně tady budou halda opakovatelných misí. Jasně. Já nevím, co tady, jestli to má nějaký smysl, protože zatím tady vidím, že za to jsou jenom kredity a expy, takže jestli tady má cenu něco dělat vůbec. Já nevím, jestli je tady nějaká reputace, protože třeba na Oriconu tam farmíte reputace, já už ji mám víceméně plnou. Binary Star, to není ono, Bounty Supply Company, Yavin. Ne. To asi taky těžko. Tak nevím. Je to zvláštní tady. My lord, there's a transmission from the Black Hole. The General wants it put through to you. Sir, you're the Sith Lord who's been hounding me. I'm Counselor Torvix. It's time to end this. You want the Black Hole facilities destroyed, and you know I can hold out forever. So, we negotiate. Your forces can't stand against us. And the Republic is closing in as fast as we are. When the Republic realizes it can't beat me, I'll be ruler of Corellia. This is your last chance. By the end of the day, the Empire will provide me with shield generators, combat droids, anti-air cannons, and access to orbital satellites. In return, I will release 1/10 of my hypermatter stores to your fleet. And you will depart this system forever. Desperate son of a sow just made his biggest mistake.
We traced the signal and got a bead on his position. What do you say to killing Counselor Torvix? Takže zkrátka se nám ozval ten hlavní záporák tady, ten kancléř Torvix. No a prej chce vyjednávat, že nemám, že vlastně nemáme šanci ho nějak dostat, takže vlastně do konce dle dostane bojový droidy, rakety, všechno možný a za odměnu nám dá desetinu toho paliva, co tady má, aby musíme zmizet pryč. General Konya, you may have lost Corellia, but there's hope for you yet. You're too kind. Torvix is using a radiation vault as his command center. Impervious to portable weaponry, but not to a hypermatter detonation. Take out his personal guards. Let him know you're coming and he'll seal his shelter. Then flood the hypermatter pipelines and turn him into ash. Counselor Torvix will die. Corellia will burn. And the Republic will be left with nothing. All I could hope for. I'll be in touch during the approach. Scorch his bones for me. Tak jo, no, já nevím, pravdě, jestli tohle má nějaký smysl. Ale jo, můžem to zkusit. Jako má to určitý příběh. Ono je to docela velká oblast. Já to asi tady střihnu a zkusím si vygooglit, k čemu, že tady to vůbec je dobrý, jestli to má cenu dělat. Takže jak se zdá, tak ta Corellia je naprostá ztráta času. Jsou to daily mise, který vlastně nemají žádný rewardy, mají jenom kredity a XP. Tudíž se pro mě absolutně nevyplatí. Oni jsou dělaný na to, že za ně získáváte, možná, že se dobře na tom farmí kredity, to nevím. Ale je to dělaný na commander levely, který mají jenom subscribeři a jsou od levelu 70. Tudíž to mi je naprosto govnu. Jdem teda na ten Illum, tam je aspoň příběh. My lord, Moff Rikas. I'm recruiting the Empire's most powerful warriors for the final push in the war. We call it Operation Dark Ice. Your reputation precedes you. Do we have your support? I'll do whatever it takes to win the war. I'm sending the coordinates for the planet Illum. Used to be a frozen wasteland only a few Jedi bothered with. But a few weeks ago, Imperial scientists discovered a way to turn Adegan lightsaber crystals into the most significant breakthrough in military technology since the hyperdrive. Takže zkrátka, je to planeta Illum. A nebylo to nic moc, jenom zmrzlá planeta, o kterou se zajímalo jenom pár Jediů. A teďka přišli na to, že ty lightsaberový krystaly jdou přetvořit nějakou super efektivní vojenskou technologii, což je hlavní nový vynález od doby hyperpohonu. To je docela zajímavý. Let me guess. These Adegan lightsaber crystals can only be found on Illum. Illum is the biggest supply, and our scientists have had more success with Illum's crystals than any other kind. The Empire won on Corellia, but it was costly. We're outnumbered. We need the technological edge. We need Illum's crystals. But as usual, the Republic's intent on interfering. So you need me to crack some skulls while you handle the boring stuff. You could say that. Illum's a nasty place. Cold as Hoth, covered in ice and mountainous terrain. Makes moving large armies impossible. I hope to see you soon. Dobře, no, takže zkrátka, samozřejmě i Republika se do toho zapojila, takže nějak tak. No a máme samozřejmě odletět na Illum. A kde pak bychom mohli mít svoji loď? Já přímo tady, no to je napr.
Takže omlouvám se za to zdržení, i když trošku příběhu tam z začátku bylo. Víme, aspoň jsem vysvětlil, o co teda jde. V tom Black Hole zkrátka je tam nějaký dement, který si tam založil svoje malý kriminální impérium. A my mu musíme zlikvidovat. Takže to je pěkný, no, ale nemá pro mě nějak extra význam. Jako ten příběh tam je, ale hodně mizivej. Že čas vyrazit na Ilum, no. Tam ten příběh bude, to bude jenom moje pokračování. Tohle v podstatě je takový mezipříběh de facto. A navazuje to přímo na ten konec. I když to ta Corellia je taky, ale tohle je i jakoby hlavní, takže tak. Ale nevím, jestli na to vůbec reagují kompanioni. Zatím Ved nereagovala, ale to záleží taky na tom, co řeknu, že jo. Reportu Grand Moff Rikus. Což je ten, co s náma volal. Jinak mám samozřejmě tady i outfit udělaný trošičku teplejší. Ale dovou planetu, že jo? Logicky. Já jsem původně čekal, že strávím celou tuhle epizodu na té Corellii a že využiju tam ten outfit. Co se dá dělat, no? Úplně nevyšlo. Takže vlastně tohle je druhá ledová planeta, která tady je, kromě Hotu, a trošku temnější. Tu je nějaký hory. A je tady taky občas event Relics of Gree. Docela dobrý event. Já jakože tady ty denní nebo weekly nebo tadyhle ty věci občas dělám, ale to je spíš, jsou spíš, když za to jsou nějaký reputační odměny, nějaký nový armory nebo něco takového, něco, co se dá nějakým způsobem využít. Ale ty Commander Experience já nevyužiju, takže bych z toho měl normální XP, což je hovnu, no. Co k tomu mám říct? Prostě nepotřebuju. Jinak tady je teda očividně i příběh planetární. A to si splním až za někoho jinýho. Zase nebudu zdržovat, zkrátka mi jedeme jenom ty hlavní ty. Tak, vítejte na Ilumu. Pěkně tmavý nebe. A zdá se, že někdo si tady s náma chce pokecat vevnitř. A to si za chvíli stejně ukončím, aby ta epizoda nebyla extra dlouhá, takže tady s ním jenom pokecám. A za truperku pak něco vymyslím, aby jsme nebyli úplně napřed, protože už tak jsme za ní napřed, a tu jsme vlastně sfoukli ty kompaniony. Takže tak. Group face. Takže ono je to asi stejný za všechny imperiální klasy. I see three floors, Major. You've split your forces, you're vulnerable in the air, and you take our enemy for idiots. You think that Jedi isn't expecting this? Out! Yes, sir. My lord, thank you for coming. If it weren't for the Sith, the Empire would collapse all around us. This chatter is all well and good, but you still haven't told me what I'm doing here. Adegan crystals. Imperial scientists can now transform these glitzy bits of rock into the most powerful stealth technology in the galaxy. We want every ship in the Imperial Armada fitted with this tech. An unstoppable stealth armada. Takže zkrátka můžou měnit ty krystaly v nejlepší maskovací technologii, která existuje, a chtějí samozřejmě to mít na každý lodi v Impériu. A zmínila Republiku, takže na to já se zeptám. You said something over hollow about Republic interference. To succeed, we need two things. To control Ilum's crystal supply, and to bring our fleet safely to Ilum for modification. Ilum's no place for a war. Narrow passages, sharp jutting rocks, and the coldest wind you ever felt. But that Republic Admiral wants a war. He sent Jedi Master Jerrit Kaden to lead the Republic's elite alien armies on the ground. Kaden's pinned us in. Jerrit Kaden, to jméno mi něco říká. Že zkrátka tohle není místo pro válku, ale oni sem potřebují dostat ty lodě, aby je mohli vlastně vylepšit. If they want a war, we'll give it to them. How do you plan to counter Master Kaden? I plan to kill him. The Jedi think of Ilum as their planet. Only two of them were here when we arrived, but they have ruins scattered around the place.
The ruins housing Master Caden's base are too small for anything but a strike team. And they're surrounded by cliffs full of Duras shock troopers. Hmm, takže oni byli tady jenom dva Jediové a najednou prostě to stejně ubránili. A je tady halda trooperů. Then have your soldiers stand aside and let a professional take care of this. Our only chance is to lure the Duras shock troopers into the open where they're vulnerable. I've established fake supply depots between here and the ruins. Master Caden is over-aggressive. He's already mobilized the shock troopers to capture the depots, clean out the Duros at the supply depots, and then assault the ruins base. Není úplně blbej nápad. Takže zkrátka, tady udělali jakousi základnu mezi vlastně tou jeho základnou v těch ruinách a mezi tou naší základnou a vylákal vlastně ty vojáky, co to strážejí na otevřený prostranství. To nezní úplně blbě. Takže máte tady samozřejmě dvě jednotky. Nevím, zajímalo by mě ten příběh. Vypadá to, že fakt kompanioni na to nereagují, takže já si pak klidně povolám Hexit a za naší truperku potom si povolám ještě, jak se jmenuje, sakra, Trik. Tak pojď. Durosové to jsou tady lety, tady rasa tady těch. Těžko říct čeho. Krátka tady těch mimozemšťanů. Myslím, že ty granáty mi něco udělají. Že zkrátka máme za úkol tady všechny vysekat. No dobře, no, co se dá dělat. Nějaký ilumovský objektiv na conquesty, to bych chtěl někdy taky zkusit udělat, ale osobně ne na video. A cože máme zničit? Kde máme zničit turety? To je taky v této oblasti? Stroj turet. To je asi ono, že jo? Který turety přesně vyslají? Tak tyhle ty turety to asi nebudou. To bylo nějaký... Není tohle, ne, to je nějaká anténa. Třeba tady tu část máme sundanou, takže já nevím, co přesně mám za turety sundat. Tady přesně píšou. Jo, deploy the turret, počkat. Deploy the turret hidden around the fake imperial supply depots. Aha, takže on tady schoval turety, který já můžu aktivovat. Já jsem říkal si, jak destroy turet. Takže ty turety mi pomůžou samozřejmě zneškodnit ty nepřátelé. Bude střílet tureta, nebude. To nevadí, hlavně, že jsme ji našli. Tu chce jich tady ještě pár vyndat někde ze země. To vypadá, že tady jedna. No, já musím to hnedka zrušit. Co, bude tentokrát už střílet, jsou dostatečně blízko. A no, vypadá to, že... Tak to jo. Mně se tak strašně líbí ten talent, že vlastně můžu pokaždý znova na někoho skočit po tom, co se dostanu z boje. Je hodně dobrý, protože jinak je to docela nuda takhle za melé postavu.
Tohle asi nebude úplně správná cesta. Já to zkusím tudyma. Za chvíli to asi ukončím, protože už to bude docela dlouhý, ta epizoda. Neříkejte mi, že to nikam nevede. To jsou ty jeho ruiny, no výborně. A jak se tam asi zatraceně dostat? Že by tamhle odtud? Já to zkusím vzít normálně přímo od té bejsky, no. By možná taky mohlo jít. Jinak žijou tady taky tontóni. Stejně jako na Hotu. Tak. Tudy to asi půjde velice jednoduše. Dobrý, tam jsou taky turety naštěstí, tak je to fajn. Když jsou nějaký kytky, já nevím, jestli to mám... Tak jo, proč ne. Trošku vylepšíme bioanalýzu, když už ji máme na max, takže asi těžko. Ale to nevadí. Ono zrovna bioanalýza a... Jak se jmenuje to druhý? To, co se vyrábí. Já myslím, že... No, to je jedno. Zkrátka to je víceméně jenom nakraftění různých medpacků. Steampacků a doví čeho třeba přesně ani nepoužívám, takže... Možná bych mohl začít. Když to vyrábím takhle. Biochem je to, jasný. Už jsem si vzpomněl, jak se to jmenuje. Tady to není úplně nejlíp strategicky umístěná tureta. Tady nebude střílet na nikoho, maximálně tady na toho šmata. Ani to ne. Ale někdy zkusím nalákat. Jup. A jedno, já ani nemám. To je v podstatě fuk, že ty turety nepoužiju. Hlavně je, že zkrátka vyndám z té země. Protože to bylo aspoň kredity, jestli jsou za to jenom XP, tak je to úplně k ničemu. Tak jako tak. No vlastně, že. Jasně, že je to úplně zlomný. To je jedno. Tak, ještě každopádně potřebuji sundat 6 dalších tady. To vypadá, že tady je jedna pěkná skupinka. Tak, a poslední tři. To chtěl nejlépe. A tamhle to vypadá. Tady jich je rovnou 5. Výborně, všechny na sebe natantujeme. Tak jo, to bychom měli. Teďka máme infiltrovat jeho camp, což je přesně tam, kde jsem předtím byl, takže já jsem měl jet nejspíš prvně semka. Každopádně je to pro tuhle epizodu všechno, protože nechci, aby trvala 100 let. Takže tak. A děkuji za shlídnutí, když tady dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář třeba ohledně toho, jaký naprostej idiot jsem, že jsem tady v podstatě půlku epizody vůbec nic neudělal. No a to by tak nějak bylo. Takže zdaru dalšího videa.